Čus, vítám tě u nového videa a natáčím teďka na kameru, na kterou jméne natáčím, tak to bude tak jako strbaté. Ale jako už tradičně vyrážíme za prckama do nového Jičína. Čau Hane. Ahoj. Jak se máš? Špinavě. Jak to? Nevím, teď jsem se o něco otřel. No, dneska vyrážíme za prckama v novém Jičíně, potom pojedeme ještě za dětma v Motýlku v Kopřivnici, protože tohle jsou instituty, které podporujeme děcka v Novém Jičíně už dlouho a Motýlek teďka jakoby rok. A jako každé Vánoce se za něma jdem podívat, vezem nějaké dárky, vezem jim penízky a jdem za něma počilovat, snízím nějaké cukroví a zeptat se jich. No, doufám, že mají. A jdem s něma pokecat, jak se mají. Takže vyrážíme. Máme naložené bedny, dvě plné věci, to je jenom dětskám do Jičína. A koudy, co u nás čeká v Jičíně, tak nakoupí kokina a vyrážíme. Trošku mě mrzí akorát, že bohužel stalo to, že je to v pracovní den, protože dneska je středa a nemohli jít úplně všichni z týmu, protože samozřejmě někteří mají normálně práci, kde mají jakoby pevně pracovní dobu. A nemohli jet. Dneska mají vlastně dětka štědrý den, tak pan vychovatel, no pan strejda mě prosil, jestli můžeme dorazit dneska, takže vyražíme dneska. Jo, jinak nikdo nic neví. Strejda mi říkal, strejda je pan vychovatel, kdybyste nevěděli, určitě už to znáte z našich videí, tak strejda mi říkal, že nikdo nic neví, takže to bude překvapko pro všechny. Tak zdravím vás, strejdo. Jo. Tohle je zmiňovaný strejda, to je pan ředitel celého domu. Určitě se znáte ho už z videí, protože my jsme točili spolu, my jste pomalu youtuber. No. Kolik jsme spolu točili videí, hodně už, že? Nevím, hodně jsem byl v izolaci, to jsem to nestihl. Aha. No a jinak jsme točili každý rok, no. Každý rok. Jak dlouho už to je, co spolu spolupracujeme? Třetí Vánoce. Třetí Vánoce? Ale tam byly nějaké dětské dny ještě, letní akce a takhle. Už to bude nějaký pátek. My jsme se dneska, no teď jsme se bavili i o tom, že vlastně za tu spolupráci, to bude vlastně asi za minulý a předminulý rok, je to okolo 4 milionů, co by se vybralo díky vám a díky tomu, že jsme vzali penízky z akcí a z merče a tady z těch věcí. A je to husté, já jsem za to rád. Klidně můžete říct, pokud někteří neviděli staré videjka, na co třeba ty penízky jdou a co se z toho dětka jakoby dělá a jak to funguje. Drtivá většina těch prostředků jde na letní táborové akce. My, tak jak jsme to říkali minule, my chceme těm dětem dopřát, ať jsou se svými vrstevníky, ať odjíždějí přes léto, ať si dají 3-4 tábory klidně, ať se setkávají s dětmi, ať se zamilují, ať se pohádají, ať se vrací, ať nám vykládají své zážitky. Jasné. A ty prázdniny, když to takhle děláme u děcek, vyjdou na bezmála 250 000 každý rok. Takže pokud tam chceme pokračovat, tak chápu. Je to super, když je stálý příjem, je stálý dárce. Chápu. My každopádně tohle video netočíme proto, aby jsme tady točili, že rozdáváme mikiny a penízky dětskám, ale je to spíš o tom, abyste viděli, že pro mě vy jste takový jako, dejme tomu, řekněme tomu, ověřený institut, že vím, že vy ty penízky fakt dáváte těm dětskám a že to fakt funguje a furt se to tady rozvíjí za ty roky. Točíme to proto, ať vidíte, protože spousta z vás lidí neví, jak to funguje v dětském domově. My jsme i točili celé video vlastně o tom. Dneska si to projde, můžete se na něho podívat, je to na mém YouTube kanálu. A dneska se podíváme, jak to funguje jenom zběžně, protože už to spousta z vás zná. A točíme to proto, že pokud kdokoliv z vás bude chtít přispět, tak klidně můžete i vy, my vám tady dáme číslo účtu. Stačí tam napsat poznámku furt bokem, že? Určitě. A vy potom už víte, od koho to je. Takže tohle video točíme primárně o tom, abyste věděli, že dětský domov není o tom, že tady jsou děcka zavřené v nějakých pokojíčkách a dostávají přiděly jídla a tak, ale je to tady úplně prostě super otevřené. Hraje se tady fotbal, je tady hřiště, je tady skvělá atmosféra, jsou tady rodinky a spousta dalších věcí, které si ukážeme. Ale za chvilku nám přijdou děcka za náma z každé rodinky a my budeme rozdávat věci a jdeme s nimi pokecat a třeba si s nimi zahrát fotbálek. Jdem pro ně? Mhm. Ahoj. Dobré? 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 Dobré?
Christmas kind of spot. Santa Claus, do you know Cupid? Tak já se s vámi akorát chci domluvit, že ten, kdo tu není, tak vymete jim věci, nebo jak to uděláme? A víš velikost? Emko? Emko, slyšíš to, jo? Kluci, co tu nejsou s náma, tak se omlouvají, ale museli být v práci dneska, protože to vyšlo zrovna tak, že to je na pracovní den. Ale dorazili jsme aspoň takhle, Haní, Koudy a kluci Nelinka. Dovedli jsme vám věci, jako každý rok, ať si můžete vybrat nějaké nové. A panu Strejdovi dáme za nás přímo 30 000 korun, ať máte na tábory a na věci, ať můžete trandit na různé tábory a výlety. Takže to dám potom Strejdovi, ať to máte. A tak, no. Pojďte si každý vybrat, co budete chtít. Nebo asi si to rozeberete, tak si to rozeberete. Jo, tak to uděláme tady, si to rozeberete všichni. Tak já si vemu Koudyho a ty si vemeš Hana? Mě to tady moc nejde. Joha. No, to je jedno, Hana, to musí nebude fungovat podle mě. Že? Jo. Že? Tak dejme. Tak já to neumím. Ten moment budu se vystřídat dvou na nás. Ne, já to nevím. A co já budu tam dělat? Střílet. Já jsem úplně marný. Víte, z toho bylo kolik bylo? Co? Bylo bylo kolik bylo? Hej, to bylo 9-9, kamo. Funguje to tak, že vlastně jsou tu 4 rodinky. A je to po patrech, ty rodinky? Jednička, dvojka a nahoře je trojka, čtyřka. A vlastně každé patro je svoje vlastní rodinka, oni mají svůj vlastní byt tady a fungují si sobě stačně. Co tu máte všecko? Tady máte obývák, tady máte pokoje, jo? A kolik tu máte pokojičku? Kolik máte na jedné rodince? Maximálně 8 lidí. Maximálně 8, jo? Jo. Takže máte každý tady svůj pokoj asi po dvou, že? Je tady bylo myslím mega velký pokoj. Ale máme tady na rodince jeden samostatný. Takže tady máte prostě pokojičky, tady máte obývák. A normálně kuchyň, všechno máte svoje tady, jo? Jenom abyste chápali, tak oni si fakt, vlastně vy se jim snažíte dát ten model té rodiny, že? Ano. Že oni vlastně si chodí na nákupy, jste mi říkal, prostě starají se o tu vlastní svoji domácnost, o tu svoji rodinku prostě sami. My jsme kdysi měli Vánoce společné v té velké místnosti, kde jsme byli předtím. Mm-hmm. A tam to vlastně dopadlo tak vždycky, že se rozbalili dárky, snědlo se všechno, co bylo a děcka všichni utekli a zůstal tam jenom nepořádek, nádoby. A tak nám došlo, že toto nejsou Vánoce, jo? Mm-hmm. Takže teďka je to tak, že oni opravdu, každá ta rodina skupina má svoji polívku, svůj salát, svoje cukroví, úplně svoje tradice, mm-hmm. tak jak je to v rodinách a dávají to tam ti vychovatelé, mm-hmm. jo? Kteří mají ten svůj rukopis. No a potom, až to skončí, tak oni se navštěvují a povídají si, jak to vypadalo u vás a co vy pečete a, mm-hmm. a je to všecko. Je to všecko takové, ta atmosféra je taková komornější. No jasně, protože je 40 lidí někde, tak je... Tak a rozbíjíme takovou tu ústavnost, že všecko děláme stejně, všichni jdou všude. Jo, takže i v tom, že jezdí na ty pobyty sami, dvě děcka na ten tábor, tři děcka na ten tábor, další děcka na nějaký sportovní, další na koně. To je rozbíjení těch známek té ústavnosti a spíš jdeme tou cestou toho rodinného. A vždycky ta paní vychovatelka to celé řídí? Jakože tu rodinku? Nebo je tam někdo třeba nejstarší, kdo řídí? Jako jednu tu rodinku má na starost koordinátor, tak jako jedna z těch vychovatelek je hlavní, hlavní teta, a má k sobě ještě dva kolegy. Mm-hmm. Ale ona je jako zodpovědná, ona je tak, kdybych... Jasně, takže ona jim jako nějakým způsobem je vede nějakou tou cestou, jo. Tak bych to řekl asi. Husté. A vy jste dělali nějaké rekonstrukce od té doby, co jsme tu byli, nebo něco takového? Takže máme novou kondenzační kotelnu. Mm-hmm. Do těch horních pater jsme umístili klimatizační jednotky, protože v období duben, květen už bývá horko, nesnesitelné, červen to už jako mm-hmm. je strašné, takže v těch obýváčcích tam už mají přijatelně. Zateplovala se celá půda, komplet. Mm-hmm.
jako jsou to energetická opatření. No a to jsem se chtěl zeptat právě, jakoby, když se zvedly všechny ty náklady a tak, tak vy to pocitujete nějak na rozpočtu, nebo? Nám, náš zřizovatel je Moravskoslezský kraj, mm-hmm. který i jako z 90% tuhle tu akci celou jako hradí. Jo? Mm-hmm. A on má vysoutěžené dodavatele energií. Jo, takže to má centrálně pro všechny svoje příspěvkovky. Ale i on, samozřejmě, ty pravidla té soutěže, toho vysoutěžení se měnila, protože je to všechno úplně jinak. Super, a vy máte vlastně zázemí, protože ti, co nevidí třeba naše staré videa, tak kde se vůbec nacházíme? My jsme v jedné z takzvaných Hyklových vil, což byly vily původního majitele továrny na výrobu klobouků v Novém Jičíně Tona, kteří se jmenovali Hyklovi. A vlastně od roku 1969 tady sídlí organizace dětského domovu, která byla původně zřizována. To od roku 1969? Mm-hmm. Ta budova je z roku 1904, ale od roku 1969 je tady dětský domov, který vypadal různě, měl různou koncepci, byl řízen různou legislativou a od toho roku 2000 se více kladl důraz na tu rodinnou výchovu, takovou, aby se fakt jako rozbily ty ústavy, tak jak si je představuje většina lidí. A začali jsme být zřizovaní Moravskoslezským krajem a začali se všechny ty ústavy těch 17 dětských domovů Moravskoslezského kraje tak jako proměňovat. Takže v Moravskoslezském kraji je 17 dětských domovů. A to je jako celkové podobně. Číslo, anebo? 17 v Moravskoslezském kraji, některé menší, některé stejné, některé mírně větší. Ale ta koncepce je nastavena velmi podobně všude. Tady to jede na plný pecky. Vy už nám děláte středovečerní večeři? Dáte si? Ne, dva to nebude, papa. Co to máš? Děkuju, to jsi vyrábila? Já, Vyškuju. Děkuju. Může mám nakouknout, co vázíte dobrého? Řízky. Mňám. To bude dobrota. Dobré dobrota. A holky, tak smaží, jo? Šikovné. To. A nemáte rybu, máte řízky, jo? Máme řízky. Jo, asi lepší, že? Kuřecí a vrchol. A salát k tomu. A salát. A kdo dělal salát? Strejda. Strejda? Jo? Jo, tak se opatrujte. Mějte se krásně. Děkuji. Ahojte. Naschledanou. Zkontrolovat cukroví, kde máte? Já jsem tady z Hoja, tady. Jo, ty tady, aha. To jsou výcvičné byty, tady oni byli sami ti zletili a všechno si dělají sami, trénujou si život. Husté. Takže tyhle dva, jo? Tyhle dva, Pamela a Honza. Takže si nakupuje, vaří, jo. Všechno sám. Můžeme za tebou? Tak tam. Jestli ti to nevadí? Jaká máš nejoblíbenější? Kencek Česko, velký policejní otavík. Tady toho? Vele. Toho, jo? To máš nejoblíbenější, jo? To je to nejchlejší. A druhé? Dominika, to je ta, do čáže. Aha, tady máš, jo? A třetí? Který? Tady ten? Jo. Dobré. Mně se líbí tady ta impreza, ta je krásná. Ta je krásná. Opravuješ telefony? No, jako, to je můj. Tak si ho sám měníš? Jo, já jsem to jenom dělal. Husté. Počkej, ty jsi byl na elektrotáboře? Jo. To dělají kluci Ružičkovi. Já je znám? Já chodím tady do kroužku. Jo? Já znám kluky právě. Takže až budete chtít do mít display nebo něco na mobilu, tak se ti můžu ozvat. Paráda. A tady teďka bydlíš úplně sám prostě. Jo, no, tady mám i model z Lega. Model. Aha. Husté. Tady skvám, tady to nemám dodělaný. A to bude co? Nevím, to si něco náhodného dělám. Šikovný si. Tady na to cukroví? Jo, já mám to již nahoře totiž. Tak už ho chystej, my tam za chvilku přijdem totiž. Jo, jo, znám jim. Dobré. Jdeme na inspekci cukroví, kluci. Můžete si nabídnout. Můžeme si nabídnout? Hane, tak můžeš degustovat jako první. Nebo ti degustovat, ale to už jsem měl. To mají zase úplně jiné, že jo? Tak já zkusím tady to. Jak to hodnotíš? Já jsem ti stolu. Dobré. Můžeš zkusit ještě? Určitě, na mě. Ahoj. Jak jsi máš? Já, dobře. Jsi pekla cukroví? No, jo. Tak jo, nebo ne? Já. Na sebe. Je tam ještě podpis na tom autě? Ten dělí pořád? Všechny tam jsou. Jo. Haník to kompletně celé zalakoval ještě jedno. Takže to fakt furt to drží, že? Jo, furt to drží. A i auto drží. Jsme říkali, že ho budeme držet už na věky. A jak se jinak máš? Dobré všecko? Posloucháš?
Nelo. Jakože jo, jakože ne. No. Tak jakože... Tak nápad. Jak kdy. Přesně. A měla bych poslouchat. Tak my jdem pokračovat dál v další testování cukroví. Máte ho dobré? Já bych ho hodnotil tak 6 z 10. 7 z 10. 7, 7. 7. Jenom? Tak dobře, 8. Kolik je to? 10 ne, to už je moc. Tak 9 a půl. Tak 9 a čtvrt. 10 a půl. 9 a čtvrt za to, že zlobíš. Já nezlobím. Trochu jo. Tak jo, tak my se jdem podívat dál. A máte se tu jinak dobře? Jo. Tak, jsem zvědavý. Dobrý den. Dobrý den. My to? My jsme vyslaní ještě na inspekci cukroví. Jdem vás tady zkontrolovat. Dole pekli jenom holky. Ještě jo, super. Nemáme jednoznačně, nenapečení. Ale máte to dobře. A tady, tady máte na jídlo co? Taky řízky? Jo, řízky. Řízky, salát. Salát, doufám, že jako se dostaví. Dobré, děkuju. Jo? Jako, no. A nemáte ho? No zatím ne, no. Jak to? Nevím, kde je strejda. Aha, jakože to strejda dělal, jo? No. A on dělal vše... Teďka připravujou řízky a ostatní věci a jednotky a cukroví a tak dál. A na salát se domlouvám vždycky, že to udělá strejda, tak to dělá každý rok. A tam máte co? Tam máte ještě nějaké pokojíčky? Můžeme? Můžem? Můžem? Mám jdem na čumenžu jenom rychlo. Jo, tady máte obyvář. No. A tady je kolik dětí? Taky 8? A jsou taky po pokojičkách po dvou asi, že? Jo, vzadu jsou kluci, tady holky, tady se podívám. Tady je taková kotla velká. No. Tady, ale jaký máte koberec frajersky? Ano, se je brandal drift. Proč? On je boží. Ale na tom se nedá driftovat, jo? Dá! Tady máš tě kruháč. Jeden, kde je druhý kruháč? Není tu? Tam je další, třetí, čtvrtý. Je to potřebujeme. To je úplně husté, že? Proč si ho nechcou, my bychom se o něho poprali. Výborné to je, výborné to je. Počkej, já se ještě vezmu. A jak hodnotíte? Dobře. Já hodnotím taky 9 a čtvrt, aby to bylo fér. Jo, 9. Druhá rodinka taky dostala 9 a čtvrt. Děkuji. Opatruj se. Jako bude jste, tak? Je boží. Na roce. 9 a čtvrt, musí být fér. To máte boží. Tak pojď, ukážu. No dávej. Užili, že jsem uchvala svůj. Výborné, ale tak kluci říkají, že výborné. Ale pozor, tady to smrdí 10 z 10, ale. Bože, jak na které si dělal? Ještě nikdo nedostal 10 z 10. Jo, tak to musím zkusit. Že jde, to bylo dobré. Tak dobré, ukáž. Romové kole jsou jako romové. Jo? Kdo pekl, holky nebo kluci? Všichni. Jo, všichni? Já jsem dělal rumovky. Měl jsem mu na cestu, nebudu z toho pili? Nevím. Mě to trochu přehnal. Bez tak. Problém. Bude z toho video? Bude. Bude, bude. Chceš tam říct svůj Instagram? Tak ukáž. Ty? Jo. Už vidím dvakrát. No a mě taky musíte dát, ale... Počkej, ale tam je fakt hodně toho rumu. Fakt je ho tam hodně. Je, no. Teď nemůžu řídit. Co? Jsem si dal rumovou kuličku. Masakra. Každopádně rada schválila, že tady to je 10 z 10. No. Takže... Jo! Rodinka číslo 3 vyhrála nejlepší cukroví všech rodinek. No, jsou trochu bokem od ostatních, jsou furt bokem. Jak to? Ne, to jsem tak jako myslel. To je legál, to je husté. Vždycky, ten... James Bond. Jo. Bentley, ne? A jsou máte 9-5. No. Aston. Tak já můžu jít to spryč. Co tě zaokrovává? To je moc pěkné, moc pěkné. No, uvidíme se. No vlastně my se uvidíme ještě před sezónou určitě, ale uvidíme se na akci, protože se nám jezdí na spoustu akcí, že? Jo. Strejdu napadlo, že bych tady přijel nějaký den. Počkej, ty jsi děti. Byl bych tady jako vychovatel, říkám to správně. Vychovatel, no. To znamená, do večera, jednu šichtu.
Já se tomu nebráním. Hane, jdeš do toho se mnou? Nerinko, jdeš do toho se mnou? Já nemám s tím problém. Tak každý bude mít jednu rodinku. Na Silvestra si nemám. My to tu nemůžeme pít. My nepijeme taky alkohol. Myslíme něco takového, kam bych vás šoupl. Mm-hmm. A všecko. Tak jo, tak já bych si těšil. To bude fajn. Úkoly. Ano. Praní, vaření. No poslouchej, to by to taky čeká. Nejlepší rodinka, podle mě rodinka, která přežije, bude rodinka Tým Nelča. Protože s náma to budou mít docela těžké. Ne, bych vás dal kolegy, jo? No jasně. Normálně budou a vy budete jako něco jako praktikanti, kteří třeba tady chodí z vysokých škol, tak byste si to zkusili. Jo? Ať víte, co ta práce obnáší. Já jsem pro. Takže ještě jednou děkujem. No my děkujeme. Pokud kdokoliv z vás bude chtít, myslím si, že vás nezabije si koupit o bagetu mín, nebo o cigarety mín, nebo si natankovat o 2 litry mín do nádrže, tak můžete určitě podpořit i vy. Já garantuju sám, že to půjde na správnou věc tam, kam má. A jsem strašně rád, že spolu spolupracujeme tak dlouho. Já tak. Mějte se krásně a hezké svátky. Taky, pěkné Vánoce. Mějte se krásně, opatrujte se a určitě se vás někdy uvidíme. Zatím čau. S tou flaškou tady.